A nevím, kolik lidí to jsem já Vašek. Jelikož už mě uhánějí mý bývalí spolužáci, abych jim natočil to zasraný video, o který si někdo řekl, nevím kdo. No a tak jsem si řekl, že už je to správný čas, i když s velkým zpožděním, že bych se do toho mohl už konečně pustit. Takže na začátek bych řekl, že my jako třída 9A, jo, jsme nebyli jako nějak dobrý kolektiv. Podle mýho názoru, jo. My jsme se každopádně jak kdyby furt něčem hádali, když už jsme měli něco vymyšlený, tak ten, co vůbec nehlasoval, nebo prostě se nezapojil do nějakého toho výběrového řízení na nějakou akci, jo, dejme tomu, tak ten zase nesouhlasil, jo, se do to začal srát, že prostě ne, na to nepůjde, prostě ne. Stalo se to, nelžu, fakt se tohle stalo, že jsme už měli vymyšlený společný výlet v 9. třídě, no a když jsme ho měli vymyšlený, tak prostě se přidali pak ti lidi, co vůbec nehlasovali, co vůbec jakože nepřišli na to jak kdyby jednání o tom, kam se pojede a tak dále, jo. Takže tím pádem to padlo a výlet se neuskutečnil. Škoda. Já, jelikož chytrá hlava, jsem udělal v 8. třídě, nebo v 7. třídě, v 8. třídě, jsem udělal na Facebooku skupinu třídu 9A, která funguje dodnes a jsem rád, že jste to nějak ocenili, jo, že to nějak fungovalo. Jo, dávali se tam úkoly, jo, z matiky hlavně, informace o tom, co se bude dít a nebude. Hlavně to bylo pro ty, co byli třeba, nevím, mimo školu nějaký ten pátek, jo, tak si to tam přečetli a hned věděli, jo. Zase to bylo takové blbé, že se nemohli třeba vymluvit, že nebyli ve škole. Tak já jsem vždycky řekl, že jsem to ale psal na Facebook, jo, tím je pak asi začali pak nenávidět, ale to je zase jiná story. Takže, ale jinak jako třída jako tak, kdyby tam nebyli nějací určitý lidé, nebudu jmenovat, tak by ta třída byla docela dobrá. Samozřejmě řeknete si, že kdybych tam nebyl já, tak by byl úplně vynikající. OK, beru, jo, nějak to přežiju, doufám. Takže myslím, že bych mohl sundat ten obraz, co je za mnou, kde mám celou třídu, může se to vrhnout. Já doufám, že ho sundám. No, tady na to ještě hodně věcí. Neřeším. To si dá potřebuji. Dobrý. Takže podpis Attila tady, podpis Premioho tady. Tak. A už se do toho pustit teda. Fotky, když jsem s vámi chtěl spolupracovat a napsal jsem do skupiny, jestli bych mohl použít nějakou fotku, tak tady to navrhnu profilovky, tak jsem řekl, že jo. Takže budu dávat profilovky. Takže vezmu to tady na té fotce, jak to je, od Dominika Hrazděla. Dominika Hrazděla znám od 2. třídy, bydlí kousek ode mě. No a názor na něho mám takový, že on, co nemusí řešit, tak neřeší. On nemá prostě zapotřebí si dělat nějaký problémy z něčeho, nebo u někoho, že prostě něco, jo, nevím jak to říct. Prostě Dominik to je takový pohodář, jo, dělá si ze všeho srandu a taky mám jednu takovou historku, a to řeknu, až se dostanu k tomu danému člověkovi. Dalšího tady mám Matěje. Matěje určitě znáte z World of Tanks, jsem si hrál, a taky z mých videí z Airsoftu a z jeho takového videa, dalo by se říct, což je Tag Life, kde mu selhala zbraň, když se mě snažil sejmout. Takže Matěje znám od 5. třídy. Od 5. třídy jsme každopádně nejlepší kámoši. Potažmo beru i to, že jsme se několikrát pohádali, OK, ale vždycky to byla něčí vina, jo. Takže více než 50% případů to bylo u mě, že jsem prostě něco udělal, to špíču. Pak jsem se omluvil, ale pak to zase bylo v pohodě a pak zase se něco stalo a prostě tak. No a dneska jsme nejlepší kámoši, hrajeme spolu Airsoft a nemůžu si říct, že by byl nějak špatný, jakože v tom ohledu, že je kámoš, jakože v ohledu nějakého člověka, že by byl nějaký namyšlený a mu prostě tak, to vůbec. To samý Dominik Hrazděl, vůbec není namyšlený,
jo, baví ho to, baví ho prostě fotbal, OK, nikde se s tím nechlubí, že je prostě nejlepší, jo, a tak. Dalšího žáka, nebo žačku, každopádně, mám tady Martinu Maříkovcovou. Martinu znám od první třídy a nebudu říkat detaily přímo, ale já bych to řekl takhle, tak vy jste se moc v objevě neměli. Byly možná dny, ale ona si to nebude pamatovat, což znám to dost dobře, že si nepamatuje některé věci, ale já si dost pamatuju, že jednu chvíli, ale jenom jednu chvíli, to bylo asi tak 2 dny, jsme se hodně bavili, jo. Povídali jsme si všechno v pohodě. No a teďka, když ji potkám, což bylo, myslím, před měsícem, tak mě vůbec jak kdyby neznala. Věděla o mě, ale prostě neřekla ani ahoj, jo, jako bývalýmu spolužákovi a tak. Což je docela slušnost, ale prostě tak. Jako většina holek u nás ve třídě, ne, že tím, nechci s tím nikoho urazit, jo, žádnou holku, ale byla hodně uječená. Jako každá holka, no. Další žačku, tady mám Baru Golcovou. Baru znám od školky, nemohu říct, že by byla nějak špatná v ohledu prostě na povídání a tak, ale mě přišla většinou jakože taková, jak kdyby se nad něčím povyšovala, jo. Nechci nikoho s tím urazit, ale mně to tak přijde, je to prostě můj vlastní názor a vy jste to chtěli, jo, takže nechci nějak něco zapírat, ale tak jsem to řekl. Další žačku, teda promiň Martine, žáka, bych tady měl Martina Petráše. Martin Petráš, tak nám přišel v 7. třídě, myslím, ze Všechovic. Já myslím, že ze Všechovic, pokud si dobře pamatuju. No a od té doby zase došlo slunko. No a co bylo s náma v 7. třídě, tak jsem byla docela nehorázná sranda, jo. On prostě se chová jak malý děcko, ale u něho to bylo prostě takový, nevím jak to říct, prostě takový super, jo. Prostě byla si mi sranda, cokoliv řekl, tak se člověk většinou zasmál a ty jeho skřeky a takový ty prostě píčoviny, co on dělal, tak ty stály za to. Takže Martine, ty si mé myslí jako malý děcko. Jo, jsou věci, ze kterých prostě člověk nevyroste, jako já. Další žačku, tady mám Terku Hryšovou. Alias Honimyš a tak dále a tak dále. Terku znám od školky jako, stejně jako Báru. Terka byla vždycky taková klidná, ta nejmenší, ale zase taková prostě, že se snažila být prostě taková, jak kdyby podle některých nejroztomilejší. Můžu to potvrdit, nechci tím jako nějak flirtovat, nechci takhle nějak flirtovat, to je dobrý slovo, ale bylo to tak, no. Pamatuji si, jak jsme měli, jak kdyby štafetu, byla to štafeta, druhá třída, nebo třetí, myslím. No a my jsme běželi tu štafetu, byl jsem tam já, Valenta, Honišová a ještě jeden, tam byl, myslím, že Talapka. No a ona měla štafetu jako třetí a teď, jak běžela, tak prostě byla docela rychlá, jo, teďka se proti ní postavil, kdyby byla třetí třída nebo druhá, tak já bych ji asi nedal, jo, s mou postavou a s mou rychlostí. Ale prostě snažila se prostě dát výkony v tělocviku a tak. Byla prostě taková rychlá, kdyby, jako myška, no. Další spolužačka je tady Pavla Ivanušcová. Ta je s náma od 6. třídy. Ta byla s náma od 6. třídy. Přešla z Olomouce. Myslím, že přešla z Olomouce. No a podle některých byla nejpěknější z celé třídy. A co jsem tak sledoval, tak kluci se hodně po ní dívali, jo. Beru byla nejpěknější z celé třídy, už jakože nejsme třída, tak ale furt jakože nějak komunikujeme spolu.
No a Pája byla tak hodně takovou tou záchranou z matematice, jo, většinou. Největší záchranou byl pro nás Pavel Žeravý, to je jasný, ale Pavla byla, myslím, taková jak kdyby na druhém místě, jo. Ale jinak jako v češtině a tak, ta nás to taky vždycky zachránila. Pavla jako tak o sobě byla taková, nebyla ani namyšlená, jo, byla prostě, je prostě v pohodě. Teďka, co mi tak trochu zamrzelo a nebudu to říkat, tak měla v rukou něco, co se mi trošku jakože, co mě zarazilo. Nebudu říkat co, i já jsem to měl, jo, ale je to její život, když si ho chce kazit, tak ať si ho kazí. Mě, jako, nechci s tím nikoho ale do ní bych to jako nikdy neřekl. Další spolužečka je tady Dominika Lakijová. S Tomčou se znám od druhé třídy, protože já jsem byl v první třídě v první C, pak jsme byli spojeni s druhou B a A, co se blbě říká. Jsme byli rozděleni, protože v Cčku bylo málo lidí a v Bčku a Ačku taky, a tak se to prostě spojilo na dvě třídy Ačko a Bčko, jo. No a s Domčou to dnes vychází docela v pohodě, bavíme se, zdravíme se i na střední škole. Těch, co jsem řekl na střední škole, jsem byl s Dominikem Hrozdělem, ale to je jedno. No a Domča jako tak byla vždycky taková klidná, se všema se bavila, jo, a nějak něco jako tak neřešila. Jako zase taky taková, co si jenom si dělá problém. Další spolužák už, konečně, to už jsou všechny holky, docela málo holek jsme tam měli. Další spolužák je Patrik Olšák. Patriku, to dnes ti nezapomenu to, jak se přehodil v první třídě přes to rameno. OK. Dodnes to zapomenu, možná mi od toho ještě dodnes bolí ty záda, nevím. No ale taky bych se měl, nebo jsem se ti dávno omluvil za to, jak jsem tě hodil na tu elektrickou zásuvku v páté třídě, ale to je zase jiná story toto. Olšák jako tak, se kterým se znám od školky, nevím, jestli jsem to říkal, ale znám ho od školky, ale ve školce byl strašně krátkou dobu kvůli zdravotním problému. No ale Olšák, já nevím, co ani říct. On byl taky takový něco jak Lakijová, jo, taky jako takový ten, co se musí se všema bavit, jo, nebo ne, že se musí, ale chce se všema bavit a snažit se být komunikativní, což je hodně komunikativní a prostě tak. Dalším žákem, kterýho tady mám, spolužákem, je Dominik Polák. Dominik Polák, alias chytrá hlava, genius, prostě vynálezce takových těch blbostí a konstruktér, už nevím co všechno, programátor, co ještě, já už ani nevím, atomový vědec pomalu asi, nebo já nevím. Polák to byl takový ten, ne že by se nějak v matematice, nebo prostě takový ty věci nějak byl chytrý, jo. Měl dobrý známky, jako tak, ale ve škole jako tak učení to moc nedává najevo, nevím. Polák, Dominik Domča jako tak, byl takový ten vynález, takový ten tvořitel, jo. Vždycky, když něco donesl do třídy, většinou to, když to byl, co tam donesl, moturek na USBčko, ten elektromoturek, tak jsme všichni z toho byli úplně udivení, co on udělal, jo, že to vůbec takhle jde a kde si co si, jo. Takže jsme to hodně na to čuměli. Vždycky, když něco to nesou do té třídy, tak prostě jsme byli udivení, jo, co to je. No a hodně skládal origami, to taky. Nemyslím, že to dnes ho skládá. No a Polák jako tak si vyrobil vlastní 3D tiskárnu. No a tím ho já jakože označuji říkal za konstruktora, vydátora, programátora, prostě hlava jak ten. A to, co já dělám s počítačema, to prostě on nedělá, jo? On dělá prostě už vyšší úroveň. Já dělám jen to, co prostě chci vědět a chci prostě ty základy, nebo spíše umím jenom ty základy, co a jak prostě v tom počítači provést, aby fungoval tak, jak by měl, jo.
Dominik Polák dělá to, že prostě on by dokázal složit počítač vlastní, jo. Prostě by si koupil jenom základní věci a on by si prostě sestrojil počítač prostě z Pentagonu, jo. On by byl to k něj schopný, možná je schopný složit atomovou bombu, a to je zase jiná story. Vždycky, když jsem ve stavebninách s Tami, tak on tam je taky, jo. A tak prostě vždycky tak, no. A ještě bych měl otázku na Poláka, na Dominika. Tak co dělá, jak se má? Dalším spolužákem, co tady je, nebo co tady mám Standu Marka. Se Standou jakože spolupracuju, jakož on dělá tu svou kariéru v hudbě, tak ho v tom podporuju, snažím se s ním spolupracovat, on se mnou taky, doufám. Abych ti řekl, tak mám v plánu tím vyrobit, nebo spíše udělat logo lepší, ale nevím, kdy se k tomu dostanu, mám to strašně moc a snažím se teďka toto video nějak splácat, takže nevím, kdy se k tomu dostanu, ale určitě ho budeš mít, ti ho pošlu, však uvidíš kdy. A Standa jako tak byl dříve hokejista, ale co jsem tak pochopil, takový zdravotní problémů, musel to přestát. Co asi málo kdo o něm ví, tak je rybář, nevím si, že je dodnes. A jako v té hudbě, abych řekl, tak dá se to hodně poslouchat, jo? Je to chytlavý. V dnešní době jako takový ten rap prostě o tom, jak je tento český stát stentován, jo, jak ty holky se chovají a tak myslím, že se to do této situace, do této doby hodně hodí, takže pokračuj, máš mou podporu. Dalším spolužákem je tady Tomáš Kočejnár. Jelikož Tomáše jsem dlouho prosil, aby mi poslal nějakou fotku, tak se prostě na mě vysral. Takže Tome, co to tobě říct, no. Jseš hodnej v tom, jsem ti slíbil, že zmíním nějaké věci, takže snaží se hodně pomoct, jo, snaží se hodně pomoct. Mě pomohlo hodně se sešitem, jsem si ho okopíroval, jo, teďka nedávno, takže s tím je komunikace dobrá, nemůžu říct prostě, že by byl v něčím špatný, prostě tak, no. Já bych řekl, že Tomáš jako tak o sobě taky něco jak ti předešlý, prostě nemusí si dělat problémy s někým, jo, nestojím to za to, neseru se do ničeho. Akorát mi se že fandí Real Madrid. Já doufám, že ještě fandí. No, co už. Dalším žákem, hledám, jo, je tady Pavel Žeravík. Pavel Žeravík jako tak po sobě je taky chytrá hlava a hlavně v matematice. On se snažil být takový tichý, jo, tím, aby nedával nějak najevo, že je prostě nějak chytrý, jenže o něm to každý věděl a byl hlavně velkým zachráncem v matematice, když se kontrolovaly sešity. Reprezentoval naši třídu i na několika olympiádech matematických, jo, i zeměpisných, myslím. Vždycky pan učitel řekl, Pavle, jdeš, a on hned začal, že prostě nemůžeš, že neví, kdy bude jenom autobusy, že neví, kdy to je a jak to bude a co bude mít, jo. Takže vždycky takhle se s tím učitelem kdyby trochu hádal. No a když jsme měli příklad na tabuli, tak vždycky počítal, on to dělal strašně složitě, jo. Příklad rozpočítal prostě na detaily a vždycky učitel jenom, ty obludo, co děláš, jo, nebo co to asi člověk ze Spartakiádu, jo. Tak to musel pak celý smazat. A pak to rozepsal jakože možná kratší, ale vždycky popsal, nebo ne že vždycky, ale myslím, že dvakrát popsal celou tabuli jedním příkladem, jo. A musím říct, že Pavel byl fakt hodně dobrý v tom směru. Dalším spolužákem tady mám Bolka, toho znám od školky taky. Bolek s Bolkem hrajou vodko, jsme spolu v klanu, to jsem jim s Matějem. Bolek je takový ten typ, co podle mě je ten typ, co musí sedět u počítače, jo. Prostě sedne a hraje Contra, nebo hraje vodko. Teďka hraje vodko, nevím, jestli ještě hraje Contra. A vždycky, když jsem se ho zeptal, co dělal třeba o víkendu, tak řekl, jo, to Contra. Takže vždycky takhle. A Bolek má vždycky takový prostě univerzální odpovědi na všechno, jo. Když se ho zeptám, hej Bolku, tak on řekne, nemám.
A tak řeknu, no tak jo, no. Vždycky, nebo řeknu, zabiju tě. A on řekl, tak jo, mu je prostě všechno jedno, jo, on to neřeší nějak, jo, že by prostě ten. A on vždycky prostě takhle odpovídal prostě pozitivně, s humorem. A mu prostě, kdybych mu prostě podpalil auto, mu by to bylo jedno, jo. Takže tak. Dalším spolužákem tady mám Dana Bubeníčka. Takový ten Magic, který ho znám od školky taky. Takový ten, říkám, Magic, co prostě taky takový trošku podivný člověk, něco jak dobrý Polák, jenže on prostě tu magii prostě umí, jo? On prostě umí kouzlit, on prostě, když jsme hráli jednou FIFU u kámoše, bylo to u Matěje, tam mu se nedařilo a prostě řekl, hoši meditace, jo, chvilku ticho a pak dobrý, může. A on dal ten hajzl gol. Takže on je takový divný člověk, fakt. Já takového člověka prostě nepochopí. Dalším spolužákem je tady Michy. Michy ho znáte z mých povídání, takže nevím, co bych o něm dál mohl říct. Takže pokud chcete o něm něco vědět, tak si to pohledejte ve videu. Aby Michy byl zklamaný, že jsem o něm nic neřekl, budíš, díky ti za všechno, byl jsi pro mě velkou inspirací, takže jsem to řekl, byl jsi pro mě v minulém čase velkou inspirací. Jo, byl jediný člověk, který se mnou vydržel jeden celý školní rok, sedět se mnou v lavici. Respekt ti, zázrak, že jsi to zvládl. Lukáš Stejskal, další spolužák, který znám taky od školky. Lukáš jako tak, nevím, co bych o něm řekl. My jsme se moc v oblibě neměli, jako většina lidí mě vůbec neměla v oblibě. Moc jsme se jako tak nekamarádili, jenom jsme se tam pohodili nějaký slova. Jak jsme byli každopádně skoro proti sobě, teďka, když se potkáme, tak čau a tak v pohodě. Ale byli jsme vždycky jakože takový prostě proti sobě, jo. Nebudu řešit prostě, co mezi námi bylo a tak. Je to minulost a to samé pro zbytek jakože třídy 9A, je to minulost. A když se prostě potká, tak aspoň to ahoj prostě potěší, že aspoň prostě vím, nebo ten dotyčný ví, že prostě nezapomínáme na sebe a že furt jakože nějak se bavíme, jo. Pak je tady Vašek Rabel, to je největší čurák z té třídy, no prostě trapák, nevím, co bych o něm mohl říct, myslím, že bych ho aj odstřelil za to, co on dělá, protože to je píčus, to prostě svět ještě neviděl. Sorry Vašku, ale jinak to říct nemůžu. David Talapka. David jako tak, taky fotbalista hraje, nebo myslím, hraje, nevím. S Dominikem Hrazdělem fotbal. Samozřejmě chodil musím do juda, už ani nevím, co všechno on dělal. To bylo strašně moc, já si tady nepamatuju. Má David jako tak, je nejlepším žákem oboru A, podle mě, co tak všechno, tak asi trochu vím. Tak David jako tak prostě byl člověk, který se snažil hodně pomoct a nějak jakože neuškodit. Beru nějaké ty moje výlety, nějaké ty moje úlety, prostě musel někdo nějak skorigovat. Takže většinou to byl buď David, Matěj, nebo nevím. David, Matěj, nebo Michy, jo. To byli 3 lidi podle mě, co si tak pamatuju, že mě korigovali. No ta historka o toho Dominikovi, ta je taková, že když jsme se fotili na 3 fotku, jo, jak se to vždycky dělá každý rok, tak jsme řekli, tak když jsme se fotili a fotograf řekl, co usmějem, nebo on když si nic neříkal, tak David Talapka prostě z ničeho nic, tak a teď všichni řekli, Ukrajinec, jo, takže se začali všichni smát, 5 minut myslím čekalo, než jsme se uklidnili, a když přišel zase na to focení, tak jsme se zase rozslemili, takže bylo to uklidňování celkem dlouhý, no a fotograf docela jakože šílel, no ale byla s ním sranda taky, no. Další spolužák je tady Honza Kujal. S Honzou jako tak nevycházím, jelikož my jsme se jako tak neměli rádi vůbec,
jako většinou 3D beru, jo. S Honzou vycházím, myslím, ani nějak nebudu nikdy, protože hodně jsme si dělali jako tak proti sobě nějaký zbroje, takže tak no, ale znám se od školky, takže nevím, co bych na něho mohl tak další jakože říct. A poslední žákem je tady Adam Zrník. S Adamem si rozumím nejvíce, protože se zajímá o ty počítače stejně jak já. Co neumí on, umím já, co neumím já, umí on, jo. Takže s ním jsem teďka skládal i počítač, mému tačkovi, takže mi hodně i pomohl. Jako Adam, jako tak, když ho někdo pozná blíž, tak to není špatný, jo. Pokud se s ním, dá se s ním domluvit, jo, bez nějakých problémů. Lidi ho tady měli rádi stejně jako mě, což je docela blbý. Říkám, za Adamem jako tak vycházím v pohodě. On mi hodně pomohl s tím počítačem, že jsme prostě vyměnili základní desku, jo, a pak takže fakt Adam jako tak je v pohodě hodně. Bavíme se teďka i spolu na gebečku, někteří to možná i postřehli, jo, takže tak no. Já bych řekl, že to by bylo všechno, nebo spíše je to všechno. Chybí tady Kozláň, což je Vojta Pavelek. Vojta jako tak o sobě, to bych jakože tak doplnil o Vojtovi, protože tady k tomu na té fotce, nevím, jestli v té době chyběla nebo něco, ale Vojta jako tak byl taky, on hodně s Olšákem byl, že, takže Kozláň bych řekl to tak, že se snažil bavit taky se všema hodně, jo, nebo spíše chtěl se bavit se všema, ale vždycky říkal snažil, protože ale to je vždycky tak. Takže myslím, že to by bylo vše o této třídě. Nevím, co dál bych o ní mohl klábosit. Říkám, nechtěl se, pokud se něco někoho dotklo, tak se omlouvám, ale chtěli jste prostě názor, tak jsem vám řekl a prostě tak. Takže díky, že jste se podívali, pokud byste chtěli zase nějaký další video, tak mě odebírejte, lajkujte, sdílejte, prostě podporujte. Pokud bych měl někoho tagnout, jestli chcete, aby to byl tag, tak bych tagnul Hagiho, Romana Goldu, že? A koho ještě bych mohl, to asi tak všechno, takže jenom to Romana Goldu bych chtěl tagnout. Jo, pokud by to chtělo nějaké pokračování. Takže díky, že jste se podívali, doufám, že se bude líbit. Po mnohé době jsem se do toho dal, takže doufám, že budete spokojení. Takže díky a u dalšího videa se s vámi budu těšit. Já jsem Vašek a tohle bylo moje další video. Samozřejmě můžeš mě sledovat na těchto sociálních sítích, zanechej odběr, like nebo koment, podívej se na moje starší videa a já se s toho těším u dalšího videa. Adiós amigo.